Čau, vítejte u 7. dílu tu Island. Takže teďkon jsem si předělal minimapu, tady vidíte teďkon, krátce mi bročko. Čísel se potím tak malý. Taky jsem změnil texture pack. Tady se mi nelíbí. Ale tady kvůli tomu tu nejsem. Takže dneska, jak jsem mu posledně sliboval, budeme těžit. Ještě nemusím těžit. Půjdeme těžit nějaký ty věci, já se ještě kouknu, jestli mi to něco nevyrostlo. No to vodu ještě nechám, jestli mám nějaký kosti, tak bych si mohl nějakou spínuč, až. No a já jdu sem do druhu. Žádný, no tady jedno. Já vím, co jsem zapomněl, meč. Ještě se tam vrátím. A co jsem také četl na internetu, nebo na internetu kamarád to tam četl a pak mi to i posílal, tak podle všeho by 19.2. mělo být Minecraft 1.2. Už normálně plná verze. Takže už žádný release, ale normálně oficiální verze Minecraftu, což by bylo dobré. Takže jsem zvědav, jestli to tedy tak bude. Já se ještě teda vyspím. Tady se vezmu nějaký... Ten se mi rozpadne, ten se taky rozpadne, to všechno se mi rozpadne. Takže ty vážnice. Tohle vypracá pěkně. Dobře, teď no, ten kům asi moc nevydrží. Vezmu už tak rezervu. No, tak jdeme na to, tak teď už tam můžeme. Tak, jsme tam. Ta druhá, to není tak špatně. 65 fps, no to. To uvidím, ale když to jsem viděl, tady mají víc. Bych chtěl taky mít třeba 600 fps. Jo, tady je, jo. To je celka. No, tak to budeme na dlouho. Oh.
taková paruka. Sedou se z hudoby. Když ho, což je dobrý výsledek. Takže máme už něco přes 20 slimů. Máme to tam jen. Jsem to zatáčel. Zatáčel jsme na tom výborně. Takže, no tady jsme měli. Co to je zlato? Bylo třeba spíš diamant. Je to zlato. No, čemu bylo? Tady už je to takové proskoumané celé. A asi to začnu proskoumávat tam nahoře. Jak se vlastně s jedním takovým tím mým vítám, nebo to, jak jsem si to vítal, tak půjdu jakoby nahoru. Prostě musím taky zvědat, kdyby tam bylo něco takového. No. Akorát o něco bohatšího na sůlky, tak bych si vůbec nestěžoval a byl bych rád. No a to už železo mám hodně. Což je dobře. Ne, ty vole. Se mám do toho zprosté slovo. Různé nervy tady. No, tak já musím vrátit nahoru. Kudy. Doufám, že nahoře, že? Tady jsem myslel, že půjdu nahoru. Tam by to mohlo být hodně úžasné. Tady dva slizů, což je docela dobrý. Já se to tam nahlávím už takhle. Všechno do toho. To mám co pec. Je už jenom.
prdu. A ty jsem chtěl kosti, kosti, kosti. Stačit. Kostní moučka. Ještě bych mohl o dvě na každé straně rozšířit tu farmu, což by i teoreticky šlo. No ale tady má se budu šetřit, takže pak se zabiju. Tak potřebná motika a ten kýbl budu potřebovat. Já dělám ty prostě, nemůžu, nemůžu tak. On tak hlavně, že mám železo. To je taky dobrý. Sice to nerozkopil obsidián. Portál do Netheru nějaké extra na to, že... No. No, no, no. Nůžky. Asi tu nikdy nemáme žádný zvířata. No. Ani, takže... Kontroluji tohle. Tady se to nějak... Ještě bych chtěl zkusit jednu věc. Silnýho to mohlo být. Že by se to mohlo stát. No, nestává. No, tak ten, takže. Já se tady s vámi rozloučím. A v příštím díle teda já už asi zkusím ještě najít nějaký ten redstone, jakože rozkováme tu další část a pak uděláme automatickou farmu. Takže tímto se vám loučím a čau.